Je tady krásně, kde se nacházím? V obci Zakřany, 25 km západně od Brna. Sedím na terase uzavřeného dvoru úplně nového domu. Původní dům byl zbořen a na stejné ploše 115 metrů čtverečných byl vystaven tento krásný nový dům. Dispozice domu je 4+KK a pojďme nyní na prohlídku tohoto nového krásného domu. Z ulice je dům nepřehlédnutelný díky bílé barvě na fasádě a černé střešní krytině. V zádveří po levé straně je prostor pro vestavěné skříně či předsíňovou stěnu. Před sebou vidíte průchod domem na uzavřený dvůr. Právě jsme nakoukli do ložnice a za těmito dveřmi je šatna. Nyní vcházíme do jednoho z budoucích dětských pokojů. A jdeme dál. Za zádveřím se nachází toaleta s umývátkem a dále pak koupelna s vanou, místem na pračku a dvojumyvadlem. Nyní se nacházíme v dalším budoucím dětském pokoji či pracovně. Hlavní části domu je obývací pokoj s kuchyňským koutem a jídelním stolem. Vytápění domu je řešeno elektrickým podlahovým topením, přičemž je využívána sazba D45 s nízkým tarifem. Přípojka na plyn je před domem. Dům je napojen na městskou vodu i kanalizaci. Z obýváku je vstup na terasu, která je součástí uzavřeného dvorního traktu. Tento prostor poskytuje absolutní soukromí. Na závěr vidíte dispoziční řešení domu pro lepší orientaci rozmístění pokojů. Srdečně vás zvu na prohlídku tohoto krásného domu do malebné obce Zakřany. Na setkání s vámi se těší realitní makléřka Alena Pruchová.